Vracíme zpátky mezi Opely Adamy. Opel Adamka, který přijde RN7. V tuto chvíli vidíme startovní číslo 62. Vozidlo, ve které sedí zvýšená posádka Petr Schlegel a Lenka Kreslová. Zbíral vavříny i mezi historickými vozy. Pokud Martina Tíška nebo Honzi Frey. Zkrátka dobře, tak Jikanského, Domažlického a Klatovska vyráží právě teď na trať. Držíme moc palce.